ne, všechno. To všechno chcou sežrat. Nemá. Bylo by to špatně. To má to holčičko. Má jsou žábky. A je taková smutná holčička. Je nějaký vyškubaný, oni mu dělají zle určitě. Pojď sem, Felix. Pojď. Pojď, ne? Pojď, ne? Vidíš, jak je naučenej? On je hodnej. Ale hladový nějakej. On je hladový. Pane, chcete mu taky dát z ruky? No já vám si to krásně umí sebrat. To mě nekouše. Takový kurav čumí.